Na 300 kilometrů dlouhou cestu z Ostravy do Bratislavy se vydala kolona nákladních automobilů z ČSAD Ostrava, která přemístuje největší náklad v historii československé silniční přepravy. Na 19. osem podvozku jsou uloženy stojany pro hotovní stolici kvarto 3000, válcovny tlustých plechů, které pro sovětský metalurgický kombinát ve Ždanově vyrobili Vítkovice, železárny a strojírny Klementa Gottwalda. Každý ze 4 stojanů zatíží silnici 450 tunami. Souprava s tahači a postrkovými vozidly, která míří do bratislavského přístavu, vytváří na silnici souvislého hada dlouhého 120 metrů.